Zdravotníka. Jedeme na 130 na šipku. A 130 se nám představí z Kytavsku Libor Novák. Základem zdolal 120, poté úspěšně 125 a nyní zkusí 130 kg. Šipka je připravená. Libor Novák. Závěrečný pokus na 130 kg. Takže to je o 15 závodníka, škoda. 135 na šinku. 135 pro Martina Turka, Viktor Kudomín.